Ahoj, tady Patrickson95, já vás tam u druhého tutoriálu a tentokrát to bude na Sony Vegas Pro 12, profesionální verzi. A dneska si ukážeme, jak udělat klona. Je to úplně jednoduchý. Stačí, když umíte stříhat. No to je všechno, co umíte. No to je všechno, co byste měli teda umět. Takže hned začneme, nebudu tady nic vysvětlovat, prostě stačí stříhat a jinak se říte podle návodu. Takže si najedete tam, no prostě si vytvoříte nějaký klip, kde si třeba přesedáte z místa na místo. Nebo prostě nějak si to prostě rozvěte, to je na vás. A hned tak si prostě uděláte pohyb nějaký, nebo tak se přesednete třeba, nebo přejdete, nebo něco takového. Tak tam si prostě to ustřihněte a ten klip. A vidíte, že teď, jo, nějaký blbý, to je jedno. No a takhle, a jestli tam nechcete mít zvuk, tak si odmažte tady tu věc. Nemusíte, jestli tam chcete mít zvuk, tak si vymažte jenom tuto druhou. Tuto si vymažte, tuto tam nechte. Ale já tam nechci mít, takže pryč. Potom se najdete sem, potom sem. Kdyby to někomu nešlo, tak tady má buď ty dvě tady tu ty, nevím co, tady ty věci, tak musí mít jenom tady tuto na obrazovku. Jinak to tam nepůjde dát. Takže si třeba všechny ty data, nebo co to je, tak to si prostě všechno vymažte a dejte si to tam znova. Tak, a co teď? Teď si to, když tak zkrťte, abyste tam chtěli mít stejně dlouhý. Masku si dejte, tuto si dejte na začátek. Dejte si masku, tuto pero si dejte, ne tuto s tou čárou, ale jenom tuto. Dejte si okolo sebe. No, takhle. Ne. Co to je? Čekat, technické problémy, dobrý. Jdem trošku odfláklet. No a vidíte? Teď tady máme sebe a mě. Ale vidíte, že tady je taková tma a tady je takový světlo. To se dá vyřešit úplně jednoduše, že si dáte mod, jaký chcete, já se to moc nevyznám. Feather si nastavíte jak chcete, taky aby vám to třeba ladilo. A já jsem to tady moc nevychytal. Takže třeba nějak zhruba tady, je to jedno. To je na vás. Křížkujete a máte to. Teď si to jenom takhle přehrajete. Jste tam. Takže toto byl tutoriál, já se s vámi loučím a zatím čau.